Dobrý den, víte na Ježíši hlas, jmenuji se René Kubiček. Mám položit otázku. Slyšel jsem o těch lidech, jaké máte znamení, jaké máte vyznání, jaké máte krédo. Jako křesťan, my máme Boží slovo, to je našeho vyznání, naše krédo, dá se říct. Ale mám na to přečíst něco z Božího písma na listu Římanů, prvního kapitola. Pojďme přečíst od verš 16 a 17. To je napsáno, nestydím se za evangelium, neboť je to Boží moc k záchraně. Pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale i pro Řeka. Verš 17. V něm si zjevil Boží spravedlnost z víry, k víře, jak je to napsáno, spravedlivý z víry budu žít, živ. Spravedlivý z víry budu živ. Já mám napsaný nějakou spoustu různých verše a tam jsou nějaké, bych uvozovka říct, body. Prvná věc, ten první bod je, nestydím se. Když člověk je mezi nevěřící lidek ve světě, na ulice, práci a i doma, máme Boží slovo na náš úst. A ten moment, když začínáme žít něco nebo prohlašovat něco, automaticky je nějaké protivenství. Ty, který nemá tu stejný vyznání jako my. Proč? Protože to rozčiluje ďábla. My jsme ze světla a ďábel je z temnoty, království temnoty. Automaticky toto mu rozčiluje. Ale pozor na jedna věc. Když někdo zeptá mě, a to je jsem mezi spoustama lidma, a i ve podnikatelský svět, nebo ve službě, nebo kdekoliv, já mám něco řeknu. Já se nestydím. Já se nestydím říct, jako jsem křesťan, věřící, věřím Pána Ježíše Krista. Já jim říct, já se nestydím za to Boží slovo. Nestydím se za to evangelium Ježíše Krista. Pán Ježíš říká, bude se zastydit za mě. Já budu se zastydit před mému otce. To znamená, musíme dávat pozor, jak je náš vhled na věcech. Skrze Boží oči, dá se říct. Ten moment, když my začínáme se stydit, začíná souvat, udělat si kompromis. Pozor, to je nebezpečný. To je nebezpečný vůbec. Boží slovo je napsáno Jan 8:32. Pozná pravdu a pravdu vám bude vysvobozit. Spoustu lidí potřebuje být vysvobozený dneska. To není jenom ta vyznání, jak lidi, já jsem se modlil takové modlitba a tak. Ne, to potřebuje poznat Boží pravdu. Boží pravda je Boží slovo. Jan 17:17. Má to slovo je pravda. Další věc je, nebo druhý bod, je ta moc. To, my jsme to četli. Nestydím se za evangelium, neboť je to Boží moc. Milovaní, my máme ne nějaké lidské moc, své moci. Ani nukleární zbraň nemá takovou moc, jako má Boží moc. Máme Boží moc, to je ten stejný moc, který křišťal Pán Ježíš Kristus z mrtvých. Žil v nás. To je úžasné. To znamená, pamatuj si na to, každý slovo z toho písma je tam nějaké moc. Mysleli mi, jeden bratr z Anglie, on měl starý Bibli. Já mám nový Bibli, dokonce někdo mi kupoval krásný Bibli včera, studený český překlad. Říkám správně, český studený překlad. Nebo, a nádherný, takovou malou, tak jedu do Austrálie, tak bude vzít sebou a bude začít číst konečně v češtině.
aby sa zmusil dokonal na tú češtine. Ale on tu kúpal nejaké Biblii a on napísal TNT. A TNT je ako tam je nejaký akronym na dynamit. A ja som říkal, TNT, to je zvláštne. On říkal, The New Testament, Nová smlouva, v anglicky. A mi sa to strašne líbi, říkal, je to jak TNT, je to jako dynamit. A bude tam je Boží moc v tom jeho slově, je to k záchraně. A jediná věc, který nám spasil, my to víme, ten dokonalý díl na Golgotský kříž, vylitá krev, který smýval z každého z našeho žíku, vyznání z našeho úst a my jsme věřili z naše srdce, Pán Bůh křišil Ježíše z mrtví a těch lidí bude šít k záchraně. A to je ten třetí bod, je spasení přicházelo skrze Boží písma. Přemýšlel o tom. Když já jsem kázal mnohokrát na ulici, ve stírke nebo kamkoliv, jsem sloužil, to byl ten stejný Boží moc, ale lidi slyšeli evangelium. Myslím, je to Římanů 10.14. Říká, jak oni může věřit, když neslyšeli? Slyšeli co? Boží písma. To znamená, důležitá věc, musíme to vzít to svatý písmo, jako je to svatý pravda. A tam je ten moc. Ne na vaši krásný zdečí, na vaši know-how, vašeho vzdělání, vašeho psychologického titulu, co má. Ne. Boží slovo. Amen. Čtvrtá věc. Co aktivuje ta Boží slovo je víra. Nejde dohromady. Musí dohromady. Nemůžeš mít jenom víru bez toho slovo a nemůžeš mít slovo bez toho víru. Myslím, je to v Židům 4.2. Je to napsáno, oni dávali dohromady nebo smíkali dohromady víru a slovo. A fungovalo to. A to je ten klíč, když máme Boží slovo na úst, naši víru v našem srdce, věci se bude dít. A to je pro nás skutečný naše vyznání víru, Boží slovo funguje. Amen. Je to pro každý, pátá věc, je pro každý. Je to pro každýho. Každýho, ty, který bude věřit. A to není složité. To není jako potřebujeme udělat kolik kroků, aby já dosáhnout až tam a potom Bůh bude se mi líbit, říkat, teďka druhý díl, teďka můžeš dělat to. Ne. Stačí jenom věřit ve své srdce. Pane Ježíš, jsem hříšný. Jsem byl v Brně včera a Matěj mi říkal, návštěvil nějaké v nemocnici a tam byl nějaké paní, kdo měl 24 let. A Matěj přišel za ní a říkal, znáte Ježíše? Říkal, nevím. A říkal, kolik nemáte roku, prosím vás, věk? Říkal, no dávám 24. A říkal, dneska je den spasení, aby se poznala Pán Ježíša Krista. Dával jim evangelium, vysvětlí krátký evangelium. A říkal, to se mi líbí, mám to rád. Modlitba, modlitba spasení. A ona začíná chválit Pána. Říkal, teďka poděkovat, chválit Pána. To je ten moc z Božího slova. Evangelium Ježíša Krista, který může spasit každý člověk. A i 24-letový. Pani, zachránil můj otec, když ležel na smrtelný postel, měl 85 a přijel Pán Ježíše Kristus. Jsem ho dával to celý postel s evangeliem Ježíše Krista a potom se modlil se mnou. Šestá věc. Spravedlnost přichází skrze víry nebo skrze kříž Ježíše Krista. Naše víru má být složen do ten dokonaný díl, co Pán Ježíš udělal pro nás. A je to ten kříž. A nemluvím ohledně ten kus dřeva. Já mluvím, co on obětoval. Obětoval sám sebe. Nebyl zvražden. On obětoval se. Kvůli nám. Jsme měli hříšník. A ten dluh musí být zaplacen. A musí to jenom být zaplacen skrze jeho vylitá krev. A jediná věc, který může nám ospravedlnit nám, je krev Ježíše Krista. To znamená,
na tentoho v něm se zjevil Boží spravedlnost z víry. Přemýšlí o tom, Ježíš byl člověk, 100% člověk a 100% Bůh a cítil každého bolest. Ale pokaždým já přemýšlím, proč to musí trpět takové hrozné bolest. Už je žík. Žík je hrozný. Ta oplata z žíku je smrt. A on musí to položit svůj život. To znamená, to otázka pro mě bylo každého člověka na tento planetu. Nejenom znáte Ježíš. Jo, každý ho slyšel o nějaký Ježíš. Ale jste byli u kříže Pána Ježíše Krista? Byl zrovna tam na kolenou a zjevil se ze svého srdce a ze svého mysu, co Pán Ježíš konal na tento kříž? To je strašně důležitá věc a to je dobrý otázka. Byli jste u kříže Pána Ježíše Krista? Protože tam jsme položili jsme všechno. Tam my jsme dávali našim starý život. Tam my jsme všechno, končili jsme svůj já. Amen. A ten sedmou věc je kráčím s vírou. Je to napsáno spravedlivý z víry bude živ. Není lepší život, než život víry. Já znám spoustu bratří, jsem mluvil jedno bratře dneska ráno, a on se rozhodoval. Dělal krásný práci pro Pána. A teď on říká, před 14 dní nebo kolik, říká, Randy, já budu teďka spolíhám na Pána. A já budu žít s vírou. Absolutně spolíhám na něho, na všechno. Na živobytí, na benzín, na ubytování, na všechno. Spolíhám na Pána. A ten moment, když on se rozhodoval toho tak, Pán mu tak žehnal. Pán mu tak žehnal a začíná mu ty prostředky, jak je tom žálm 23, nebude mít nedostatek a nemá žádné nedostatky. Má absolutní dost, až z nás bude. Díky Pánu za to. Pojď mi do nějaký další veš. A to je ty základy pro nás. To jsou... Vrátíme zpátky k nějaký základy a pokud nemáme dobrý základ, jako ten dům spadne, že? Pojďme do 2. Korinským 5. kapitola verš 17, velmi známý verš. Proto, jeli kdo je v Kristu, je nový stvořený. Staré věci pominuli, hle, je tu všechno nové. Všechno nové. Jsi v Kristu v Ježíši? Jediný způsob, asi tak jediná cesta k Bohu je skrze Ježíš, ale člověk musí narodit znovu. Člověk musí šít k kříže a říkat, Pane, já se končit svůj já, jak se položit všechno svůj minulosti, svůj žíky, svůj slabosti k tobě. Pane, jak si, aby si začíná pracovat ve mně. Začíná stvořit ve mně nové věci. Mně se to nelíbí, ty staré věci. Možná byste se líbili ty staré věci. Jo, možná ty pro nějaké období ty staré věci byly dobré. Žík byl nějaké dobré. Já vidím včera ty lidi jsou zachráněni z toho z ulice. Alkoholicky. Někteří vrátili zpátky do starého života. Si mi moc líbilo. Jim chybilo. Ale... Teď jedno se vrátil, já jsem rovně byl v kanceláři tam, a jedno se vrátil a stavl veškerý doklady a teď je střížlivé a začal uvědomit, co on udělal. Tak jak může tam pomáhat tento člověk? Rozumíme se? Člověk musí narodit znovu. Tečka. Amen. A o čem se zeptat? Buď si narodil znovu, nebo nejsi. To nejsou nějakou mezi. Buď jedno, nebo druhý. Druhá věc, je to napsáno? Jo. Kdo je v Kristu, je nový stvořený. Co to znamená nový stvořený? Ten nový já.
si nový človek. Človek začína uvedomiť ten moment, když položí svoj starý ja, tí starí veci, ktoré od toho nechce. Tí veci, ktoré mu otročili roky a roky a roky. A říká, už konec s ním. Teďka Pán Ježiš říká, poslám svého ducha a bude zabývať ve vás. Tam ľudia svoj domov v našem živote, v našem srdce, našeho ducha, našeho bytost. A tam žije Ježiš. Žije ešte ty, ale žije Ježiš teď. A to je ten dôležitá vec. A môžeme sa zeptat, ste iní? Ste iní, než ste byli? A nebo máte ešte niečo k tobie zo starého života? Ste křesťan, vyznávate si ako křesťan a znáte tu křesťanského kredu, nebo co máte dělat, hodit do zboru, štít Boží modlit se a tak dále. Ale jsou nějaké, ještě nějaké staré věci v tobě? To je otázka, o čem je položit si na samé sebe. Zkoumáte své srdce, říká, no, jsou nějaké staré věci. Tak víte co? Možná člověk musí vrátit zpátky k křížu. Kříž je Ježíša Kristus. Pán Ježíš smýval každý hřích. Minulosti, přítomnosti a budoucnosti hřích. A tam nikdy nejpozdějc činí pokány. A prosit od Ducha Svatého, ať ti vás posilovat a vede dál do ten život. Ten život ve víře. V něm. Starý věci pomluli. Třetí věc. Starý věci pomluli. A to jsou mi o tom bavili teď. Starý věci musí jít pryč. Tam není místo na starý věci v tvém životě. Tečka. Není. Ten moment, kdy se začíná tahat ty věci ze starého života do nového věce, to je jak olej a voda. To se míká dohromady a potom se nechá stát a zás olej nahoru, vodu dolů. A to vidíš ten rozdíl. Ty nemůžeš míkat ty věci dohromady. To nejde. Staré věci musí přijít v jediným způsobem. Vyznat si hříšník, vyznat se, potřebuješ pomoc, vyznat se, chceš Pán Ježíše Kristus do tvého života jako Pán a Spasitel, vysvobozitel, uzdravovatel. Ve tvého života říká, Pán, chci žít po tebe. Já už to nechci. A žít razantný, ďábel ne. Ďábel nedám ti prostor do mém životě. Podám si Bohu, já te zapřetí ďábel a ty musíš utéct ve jméno Ježíša Krista. To je důležitá věc. A udělej si takovou tu razantní rozhodování. A uvidíš, jak Pán ti bude ženat. Uvidíš, jak ty dveře začíná otvírat do Božího poženání, než otvírat dveře do různých prokletí. Protože ten moment, když začneme, my otvíráme dveře pro ďábla. Čtvrtá věc, všech je nový. Všech. To se mi líbí. Jako, kde to je, je tu všechno nové, všechno. Toto Pán slíbil nám, říká, všechno je nový, nejenom částečné věci, a já bych radši mít novější věci, než takové staré věci a furt to spravuju a tak dál, je to jak auto. Ne, poslouchejte, všech je nový, všechno. A ty potřebuješ se uvědomit, možná jste měli nějaký zdravotní problém, všech je nový. Možná jste neubevil? Nevadí. Pán ví, co má dělat a jak to má dělat. Finanční, nebo manželství, nebo děti, nebo práci, nebo cokoliv. Pán chce dát všecko nový. Ale srdce Pán je tvůj srdce. Dával mu absolutní mu všechno tvůj srdce? To je otázka, že? Chodíme dál. Chodíme do zpátky do listu Římanů. 8. kapitola, jedný z mojí nejoblíbenější kapitola celého Božího písma. A toto je nádherný verš, absolutní. Římanů 8. kapitola, verš 11. Jestli se ve vás přebývá duch toho, který křišil Ježíše z mrtví, tak ten, který křišil Ježíša Kristu z mrtví, oživuj i vaše smrtelné těla
skrze svého ducha, který ve vás přebývá. Wow. Duch svatý, který je v nás, křišil Ježíše z mrtví. Křišil Lazar z mrtví. Spoustu dalších lidí, toho najdeš z Božího písma, ty zázraky, ty Ježíš nebo Eliáš nebo tak dál. To je ten stejnýho duch svatý, který křišil lidi z mrtví. A to je ten stejný moc, stejnýho ducha je v nás. To je pro mě úžasné. Občas já potřebuji o tom sednout a spolknout to a přemýšlí o tom, co je ve mně. A to je Boží duch. Druhá věc je, jestli my ho používáme. Pokud máme ten stejný duch v nás, ten stejný ducha svatého, křišili Ježíše z mrtvých, používáme ho? A na co máme ho používat? Proti ďábelovi skutky, proti jeho šípky, proti věci, které potřebujeme, když my se to modlíme a potřebujeme vidět nějaké změna. Ve jméno Ježíša Kristus, autoritu jméno Ježíša Kristus a v moci Ducha svatého můžu se modlit to tak. A ze smělosti. A potom můžeme vidět, jak Pán se jedná do našeho situace. Další věc. Je to napsáno, oživil ve vaše smrtelné tělo. Když člověk je mrtvý, nic nefunguje. Všechno je mrtvý, že? Ani jedno orgán, ani jedna bunku žije nic. Lazar byl mrtvý 4 dny. A Ježíš přišel a říkal, oče, děkuji, že jsi slyšel z mého modlitby. Děkuji tě, Pane. Lazar, pojď. Stačí jenom to slovo a tu moci s autoritou skrze Ducha svatého křišil člověk z mrtvých. Možná vy máte něco mrtvé ve vašem životě. Možná je to něco, já nevím, může být fyzický, psychický, finanční, cokoliv. Vy máte moc za autoritou jméno Ježíša Krista používat ho. Vyznávat ze své úst, věřit ze své srdce, říká ve jméno Ježíša Krista. Já jsem přišel 2 lidi z mrtvých a můžu vám něco říct. To nebylo nic ze země, ale byl ten, který byl ve mně. A to byl Ježíš, jeho ducha svatého. Ten stejný duch, který žil v nás dneska, přibývá v nás dneska, to je ten stejný duch, který my budeme mít na věky věku. Když umřeme, ten stejný duch svatý. Až na věky věku, věčnosti, ten stejný duch. Co znamená, přemýšlej o tom, je ten duch je na duchovní sféra, není na fyzický sféra, ale možná je duch a nevidí duch, že? A my máme duch, který nevidí náš duch, ale ten duch, co máme my, sestra si, to je novýho ducha teď. To nebyl ten smrtelný starýho ducha, to je nový obživený ducha svatýho je v nás. Tak ten stejný duch, co měl Ježíš Kristus, je ten stejný duch, co máme my. A není to úžasné? To je, protože já bych rád vyznal ze své úst a věřit ze srdce, jsem Boží syn, jsem má tu stejnýho moc, jak jsem měl Ježíš. To je ten důvod, Ježíš dával ten mandát. Je do celého světa. Kázat evangelium, křišit lidi z mrtvých, mluvit nový jazyce, skládat ruce na nemocní, budou uzdravé. To on udělal skrze Ducha svatého. To je ten skutky 10:38, jak Bůh pomozal Ježíš z Nazaretu s Duchem svatým i moci. Amen. Další věc. Půjdeme do 1. Jana. A 1. Jana, 5. kapitola. Verš 4 a je to napsáno, nebo vše, co je znarodili z Boha, přemáhá svět. A to je to vítězství, které přemohl svět, naše víra.
Všemahá svět. Kdo je ve světě? Ďábel a nebůh z toho světa. Pokušení je ve světě. Svůj požadavky těla je ve světě, jako svůj jak se svůj věcech, že? Ale je to napsáno, si to rozumím to já dobře, my jsme národy znovu. A pokud my jsme národy znovu a Bůh je z nás, skrze Ducha Svatého, my jsme přemáhali svět. Všecko se přichází ze světa, žádosti těla, žádosti očí, pícha života, není z Otce, z nebes, to od ďábla, to od světa. Ale my jsme to přemáhali. Proč? Skrze Ježíše, co on udělal pro nás na kříž. Jednoduché. Já nechci udělat křesťanský tak složité. My děláme takovou složitost, aby lidi museli dělat to a pochopit to. Ne. Stačí jen věřit. To říkal Jairus. Ježíš říkal, jen věř. Ta dcera bude křísl zmrtvej. Tak ona bude, když bude žít. Amen. Máme vítězství na svět, na tělo a na ďábla. To je, protože je ten krásný verš, věc zjevený 12. kapitola verš 11. My jsme přemáhali ďábla a svět skrze krev beránka a slovo našeho svědectví. Dvě věci. Co vyznáváme my a krev Ježíša Krista. To jsou ty dvě věci, které my jsme přemáhali. Všecko, veškeré věci jsou ve světě. A naši víru. Verš 5. Kdo je ten, který přemáhá svět? Nejli ten, kdo věří, že Ježíš je Syn Boží. Věříte vy dneska, Ježíš Kristus je Syn Boží? Věříte vy ve vašem srdce, vzal všechno na sebe, aby každého starého věci, říšního věci, starého minulosti, je pro jeho krev a dává nám nový šance, nový život, aby my jsme nový stvořeni v něm. Pokud to věříte v tom, vy můžete přemáhat veškeré věci ve vašem životě. Galatským 4. kapitola 6 a 7, já budu jenom přečíst ty poznámky, jsem to napsal tady, kvůli času. Prvná věc je to napsáno, my jsme Boží děti. Jsme děti, syni a dcery. Bůh má rodinu, Bůh má, nemá denominace, nemá baptisty, má charismatický, pentekosty, letiční. Ne. Bůh má děti. Bůh má ty a já. Bůh má rodinu. A to se mi strašně líbí. Já jsem Boží děti. Druhá věc. Dával, aby tam potvrzil nám, do našeho života, jsme jeho děti, dává jeho lásku a jeho ducha do našeho srdce. To je potvrzený. Já vím, patřím Bohu, protože já mám jeho ducha, jeho láska, mimo srdce. Třetí věc, my můžeme ho říct, budím jsme děti, Abba Oče, milovaný tatínku. Tak ty můžeme modlit, říkám, milovaný tatínku. To je Abba, to je aramejského slovo, milující tatínku. Abba Oče. Čtvrtá věc, nejsme otroky. Už nejsme otroky žíku, nesloužíme ďábla, nesloužíme staré věci, nesloužíme do království temnoty, sloužíme do nového království světa jeho milovaného syna Ježíše. Nejsme otroky. Pátá věc, jsem Boží děti, patří Bohu. Já patřím Bohu. A šestá věc, máme dědictví. Ta dědictví je platná teď, když někdo umřel, Ježíš. A my máme tento dědictví, všecko je v Božím království, se dědíme my. A my se všecko se zdědíme, jak Ježíš se zdědoval, protože tam byl Syn Boží, ale byl Bůh taky, že my jsme spolu dědici s Ježíšem. A to se znamená, všecko se patřili Ježíše Krista skrze tu dědictví, že on umřel, dávali nám. To je ta dobrá zpráva. Nestýte se za ten evangelium, je ta Boží moc. Udělej si svůj vyznání víry každý den. Najdi si nějaký verš a uvidíš, jak Bůh bude vám žehnat do vašeho denní život. Amen. Bůh vám žehnej. Naslede.